Já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme Lan. Takže dneska tady máme Laru a budeme pokračovat dále a nejsem si jistá, kde jsme teď úplně skončili, každopádně byli jsme tamhle pro ten nějaký kladkostroj, myslím. A ježíš. Ok, dneska mi to nějak blbne, ale snad to bude dobrý, takže jo, ok, Lara se vůbec nebuguje, ne, vůbec se nebuguje, nebo tak, jakože tohle, pohodě. A jo, budeme pokračovat, kouknu se, kolik máme hodin, dobrý. Dáme si dneska dalších klasických 20 minut, tak já chci nový look, i když jsme teď dostali nový look, ale chci další look. To je prostě, to je jako droga, víte? Tak, ty krásu taky hejno, halo? Něčeho jsem musel leknout, takže tam evidentně nebudeme sami, ale to nevadí, protože Lara si s nima poradí, to my dobře víme. Takže tak, aha. Je, super. Počkej, počkej, brášku. Alex? Ok, já se fakt omlouvám, ale ono to nějak blbne a vždycky mi to spadne. Stýliš ty a... Lara už za tebou nejde, promiň, brášku. Trošku to... Hodila si volno, jo? I Lara má občas dost, takže... Jo, necháme Laru si odpočinout, jo? Tak. Super. Tak opatrně. A asi teda tamhle, jestli tam doskočíme. Nedoskočíme, tak dobře, pojďte. To zase bude jeden fail za druhým. Ne, snad nebude. Nebo zatím už, jako zatím to je samý fail za druhým, tak... Ok, zkusíme to znova teda, tak asi nebudeme líst nahoru a prostě vyskočíme sem. To by dávalo smysl teoreticky asi. No, a pojďme dál teda. To furt jakoby táhne spíš nahoru než jakože kam máme jít, tam máme jít. Ahoj. No. Jo, Lara ti zachrání, kamo. Alexi, nevíš, že Lara... Ne! Lara zachrání všechny, bráško, to je prostě jako... Co si hraješ, na hrdinu? Chceš převzat její roli? Dobře, zvláštně se to baví. Máme tady další věcičku. Spak to máme. To se mi líbí. Mně se tady to líbí, že se jako můžete vzít a prohlídnout si ty předměty. To si myslím, že je hodně hezky na téhle hře. A celkově ta propracovanost, tak... Jdeme. Tak. Ale ta nová Lara je taky pěkná. To neříkám, že ne. Ta se mi líbí hodně. Asi víc než tahle, teoreticky. Sice jsem pořádně ještě nevěděla, jakože hraní celkově, jakože jsem viděla hlavně ty trailery a tak, ale nespoilerovala jsem si příběh, protože tu bych si chtěla fakt jako zahrát i osobně. Třeba ta druhá, co byla teď tady po téhle edici 2013. Tak ta se mi tolik nezalíbila, nebo nelíbila se mi tolik, takže je to takový prostě... nevím, nějak mě nezaujala prostě, jakože... Ale ta nová hodně. Aj, omlouvám se. Omlouvám se za Facebook, kdo se všichni podívali na Facebook. Tak se omlouvám. Hop. Takže tamhle krabice! Krabice! máme novou pušku. Je tady něco? Asi v té vodě tady nic nebude. Chtěla jsem se podívat tak jako zvědavě. Ano? Jsem drsná, co? Aha, tak tady asi ne. Ví, že ne. No jo. Ježiši, promiň, bráško, já jsem tě tu nečekala, sorry, bráško, čekala jsem, že si povídáte jinde, jsem slepá, takže se omlouvám. Omlouvám se vám, au. Dobře, jdeme pryč. Hop. Já chci spíš malou pistolku, to mám asi nejradši. Mě ty automaticky vidí, jak to moc hází, já radši tady ty malý, kde dáte takhle headshot. A
je to pro mě lepší než tamta. Jdeme dobře? Ano, jdeme dobře. Takže tak, hop, nahoru. Hopity. Hop. Horleskyně Larat, jo. I přesto musíte mít takovou tu sílu prostě, že tenhle ten špičák, nebo jak oni tomu tady nazývají, tak... Pic. Tak musíte mít sílu prostě, abyste to samozřejmě jakoby zabodli do té jeskyně, to, takže... Celá respekt. No do té skalky, ne jeskyně. Ahoj. On se zrovna skrčil, to se nepočítá, ty hade, pojď sem. Tak. Trošku tě polechtáme. Lochty, lochty, lochty. A hop. Máme tady hrobku, chceme testovat hrobku. Ne, hrobku zvládneme, nebudu dělat o tom samostatný video, určitě se na tom nezaseknu, věřím si, že tohle bude easy hrobečka, jo, a nebudeme se vůbec stresovat a že to bude strašně jednoduchý a přesně tohle. Oh shit, máme novou sadu, nebo se sbírali jsme celou sadu, takže je to super. Jo, to je tahleta. Nice. Tak, a jdeme do bunkru, vypadá to jako bunkr teda. Celkově to, jak to tady museli vybudovat. To muselo být všechno strašně náročné, protože dostat sem celkově ten materiál a tak na ostrov, tak je to takový celkově jako zajímavý pro mě aspoň. Tak šup, hopity presto, dosáhneš tam? Dosáhneš. Prostě já bych nedokázala skočit a jen tak se to zabodnout do nějaký jeskynky, to je prostě jeskynky a jeskynky do skály. Ty šílen. Respekt for Lara, bitch. A tady si čmajzní. Aha, ty nepotřebuješ náboje, dobře. Co pak tu máme? Už jsme v té hrobce? Je, tohle si vezmeme. Třeba tady bude kus, no tak, tohle třeba tady bude kus toho luku, který chci. Protože luk je život a není to. Tak nic. Co pak tady máme teda? Tohle si taky čmajzneme. Tady je další krabička. Tyjo, tady toho je strašně moc zase na prozkoumávání. Jsem určitě miliony věcí. Milý. Ježiš, tu je rozpomilý. Tohle jde rozbít, ano, tohle jde taky rozbít. Pic. A tady ta sada těch hraček se mi asi líbila nejvíc, celý těch sad, co celkově tady jsou, tak ty hračky jsou asi takový jako nejzajímavější, nebo mají nejspíš jako nejzajímavější minulost, což je na tomto zajímavý. I když si asi nikdy nedozvíme, ale jakoby je to to nejzajímavější. Jakoby to, tím mě naučil můj dějepisář, to je hrozný slovo. Tak, už jsme se teda konečně jako dokodrcovali do té hrobky. Jo, už jsme tady. Jú, super, napíšeme hrobku, jasně. Zbraň. Která, jasný, vylepšila další ty součástky. Já jsem se chtěla podívat na luk. Brokovnice, na pistolku mám taky ráda. Režim dávek, co je tohle? Tlumič. Když já ten tlumič jako moc na to. Ale dobře, no, aby se neřeklo. Tím se nasaďuje Ečkem, dobře. Dobře, máme tlumič. Jsme drsní. Jo, to je s tou elektrikou, tady ta hrobka. Au! Jo, Laro. No to nevím, ale právě si to hodila do vody. A víš, co to udělá v vodě? Víš, co udělá elektřina ve vodě? Probí! Aj. Je hezký, že jako funguje. OK, that's fine, ale... Co to udělá? To zvedne tu elektřinu, ne? Na jak dlouho? 1, 2, 3, 4, 5... Řekněme, že 5 sekund na to máme. Nevím na co, ale na něco máme 5 sekund, to je hlavní, ne? Jo, tohle si odhoříme. Tamhle vidím, že můžeme brokádou tohle zničit. Takže to uděláme. Hopity, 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 prešto. A tady nic není. Nebo jako je, nebo není, ale prostě tady. Přitáhneme to. Takhle. Ať myslím, že takhle by to mělo fungovat. A my se musíme dostat tamhle. Tamhle na druhou stranu, si myslím, osobně. Přitáhni to. To by nemělo být zase tak těžký úplně. Nechci to tady stříhat, nebo nechci to zase z toho dělat samostatný video úplně. Tak, oh shit.
Dobře. Nevím, proč jsem to udělala, protože to vlastně není jakoby potřebný, jo, když to uděláme takhle. Jo, jasný, tady je to potřebný k tomuhle, aby jsme to přišli. Tak znova, znova. Šup, to zvládnem, Laro. Op. Ty krása, fuj. To je kýhnuť. Ok, jestli tohle bylo všechno, tak tohle bylo easy, ale... Cože, tam teď? Jsem slepá? Počkej, co? Jsem fakt slepá? No, musíme někam nahoru. Ale to je tudy. No way. Ale tudy to nejde. Co jsme měli udělat tady? Proč jsem šla sem? Halo? Ok, a Natka si věřila, že je to jednoduchý. Nebo prostě jenom nevidí něco, co by měla vidět. Ale co? Nechápu důvod, proč jsme... Možná protože to musím sem přitáhnout? A nic jde. Zkusíme to. My potřebujeme jakoby na druhou stranu, úplně. Tady jsou schody, to asi nám teoreticky mělo odkryt to, že jsou tu schody. Asi, bych to tak viděla. Takže musíme dostrkat to, co bylo tam. Jsi tam? Halo? No. Ty zase nechci nad tím strávit jakou dobu. Jo, to jsem úplně pokazila. To jsem pokazila. Uf. Tohle bylo těsné. Tohle bylo sakra těsné. Ne, tak to nerašneme ani kdybychom chtěli. Ne. Tak to ne. Já už vím! Já jsem tele! Já jsem fakt tele. Fakt velký tele. Myslím, že mě to uložilo sem. Pojď sem. Tam pojď. Já jsem strašný tele. I'm so sorry. Už mi to došlo. Na mě se musí pomalu. Tak. A teď. Tohle musí pryč. Ej, nemáme nic rašovat. Op, rychle. Tak. Super. Tak, teď se to... Jo, super. Funguje to tak, jak jsem si myslela. Dobrý, tak jo. A teď jednoduše se dostaneme jako laňka. Se dostaneme tamhle. Tamhle. Bože, já jsem takový krypel. Mně to nedošlo vůbec z začátku. Jako jinak by se to tady teoreticky dalo dostrkat, že jo, a pak tam dojít, ale... Kdyby tam nebyly samozřejmě ty železné věci, ale... takhle to mělo být, dobrý. To nebylo zase tak složitý. Jo. Stíháme to jen tak. Asi teoreticky dojdeme jenom do té lodi a budu to muset ukončit, ale jo, berte to z lepší stránky, máme hrobku. Je to Rise of, ne, není to Rise of Tomb Raider, že je to Tomb Raider jenom. Tomb Raider, jak, ne, dobrý, jak chcete. Super, a jump. Jej, vítězná hudba, tady se rozbila pusu, to se musí. A jdeme zase ven. Vylepšovat zbraně a dovednosti, já vím. Tak, já to střihnu, než se dostaneme ven, protože by to zase zabralo velkou část videa. Tak, jsme venku a můžeme pokračovat. Pokračujeme ty lidi za Alexem, pokud se nemýlim. Mně se ty jména dost pletou, celkově jsem na jména takový kripl. Mě trvalo hrozně moc dlouho, než jsem se vždycky ve třídách pamatovala nový jména. Nebo prostě jména celkově a jo, jsem na to kripl, takže... Ne, to jsem nechtěla, já jsem myslela, že... Já jsem myslela, že tam jenom připevním tohleto. A kam to teda mám připevnit? Aha, blbnu. Sem. Pardon. Ty krása, abych si... Měla bych se zapustit Harry Pottera úplně. Nevím, proč mě to přepadla taká myšlenka úplně, ale... Kdo pak to píše? Knižka Hoši měla podle tohoto deníku strach. Začíná tušit, že bude vybrána za novou sluneční královnu. Oh, shit. No. Good luck. Tak, jo, jdeme dále. Tady to prolezeme. To vypadá, kdyby to mělo brzy spadnout, ale v pohodě, takovýhle místa ona Lara má moc ráda, takže tohle je přímo správná cesta pro nás. Jinak, když tak si můžete napsat do komentářů, co byste rádi chtěli vidět na streamu. Teď streamujeme sice Batmana,
Ale mohli bychom streamovat i jiné věci. Třeba vím, že někdo psal, že by rád viděl Spore, nebo třeba The Sims bychom mohli, nebo cokoliv, co byste chtěli, teoreticky. Tak, a skočíme si, nemá dovednost, super. Super duper, a co pak tady máme? Mistr s puškou, s brokovnicí, tak to mě úplně nezajímá, protože já používám hlavně luk a tak. Co je tohle? Tohle je rychlejší horolezec, co je tohle? A mladší tu, jasný, úder je po úskoku, jsou nejvýznamnější. Jakékoliv nepřítele, Asi to. Shift a F, rozumím. Klasička. Super, a ještě jsem si mohla vylepšit nějakou tu zbraň, ale myslím, že máme málo součástek, takže to necháme bejt a půjdeme dál. Jasně, a nebo to prostě můžu udělat, ne, nemůžu to udělat, dobře. Že to musíme udělat složitější cestou. Ne, že by to mohla zabodnout třeba tamhle do tohohle dřevěnýho. Ne, ne, tak to nefunguje tady v laře. Zlato, proč lezeš pozadu místo popředu? Dobře, dobře, nechám jí být. Nechám jí pracovat. Lara je unavená, musíme jí respektovat, jo? Kdy vůbec ona naposledy spala tady na tom ostrově mě, tak teď nad tím tak přemýšlím. Těžko říct. Tak, hop, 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 hop. Tady se půst. Ne, tady se půst. Hop! To jak padalo úplně, ne? Jak už to tam byla ta animace. Tak. Oh shit, cože? Takovej tank? No ne tank, ale prostě takový tělo? Okej. Okay. Přelezeš to? Přelezeš to. Dobrý, jsem tě skákat. Tak a nahoru pojď. Super. Ten znak? Ano, tady jsme měli pálit, to jsme měli, to jsme měli udělat až předtím. No to je jedno, to jsme určitě někde vynechali, protože mi to nedošlo. Nevadí, okej, chybí nám tři, no. Ojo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 j
Cože? Jak mu vrazila. Dobře. Je tu někdo, kdo... Potřebovala. Jo, super. Keep it steady, we're bringing it up. What do you think's going on up in the house? Tak. No perfecto. If there was a problem, they'd call down. But what about the radio? Nothing but static all night. Okay, to se povedlo. Do háje. Nechci to víc. To je moc náročný, hoší. Jeden po druhém, okej. Okay. Vezmeme si pistolku. S tlumičem. Proč ne? Au. Jau. Jau, boys. Ne, já jsem chtěla... Ne! Pohodě, jenom jsem chtěla dát headshoty. Nebudu se soustředit na headshoty a zkusíme střílet úplně normálně. Dobrý, a... Tak, zabijeme tohodle. Zabijeme tohodle. Zabijeme tohodle. Jasný, jak oni můžou poznat, že jsme tady my? Místo toho, aby si řekli, jo, tak možná jsme dementi a stala se nehoda a prostě prasknul tady starý železo, který už se tady válí na ostrově nějakou dobu. Ne, ne, tohle je Lara, bič, prostě Lara, jo, je to Lara, může za to Lara, proto to spadlo, jo. Chápu, kdybych potom vystřelila, ale já potom nevystřelila, no tak. Teda jakože vystřelila, ale ne lukem, který, ale lukem, který nedává zvuk, že jo, který neslyší oni normálně. Nebo zázračně to ti jako slyší. Or what? I don't understand it. Ty hady, přestaň. Přebíj si? She's reloading, you don't say. Pic. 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 Oh shit, taky headshoty tady. Prosím. Já si počkám, až vystrčíte hlavičku. Pic. Přesně takhle. Pic. Ne! Oni mě hrozně znervózní. Tak. Hade. On má vlastně helmu, že jo, takže je to úplně jedno, že mu ji odstřelím. Ale dám mu headshot. To je důležitý. Ní, tak pojď. Prav si tohle. Hadem. Hop. Neměla jsi.
Tady, měla si uskočit. Počkej, musíme na volnější prostranství. Pojď sem, broušku. Broušku, počkej, já se to tady zatím vyzbírám. Jo, a ty pojď. No pojď, no pojď, momince, no potem. Hop, hop. Au. Au. Hop. Pojď sem, pojď sem. Jau. A ty jsi taky měla zaútočit teďko. Au. Dobře. Na, ty dva. Oh, shit, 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 shit. Aha, to je nová vlastnost, co jsme si pořídili. Já proti těmhle těm, kde se musíte vyhýbat, neumím vůbec bojovat. Vůbec, jakože ano, neumím bojovat vlastně v podstatě s nikdy skoro, ale tady jako je to nejhorší, takhle to mělo být. Myšleno a řečeno. Tak nějak. Ale teď jsme nazbírali hrozně moc bodů za ty headshoty, za to jsem hrdá na sebe, to taky se mi jenom podařilo po dlouhé době něco. Tak, pozbíráme to tady. Tamhle jsem viděla knížku, nebojte se ničeho. Jdu na to. Tak, můžete si ji přečíst, já se to číst nebudu. Kolik máme, jasně. Tak, ještě budeme pokračovat, protože to tam teoreticky i střihnu v tomtom. V editoru, takže to nebude zase tak dlouhý ještě. Ale nebudu to tu prohledávat asi úplně celý, nechám si to na jindy, protože jsou tady stejně věci, které nejdou udělat s těma věcma, co zatím máme my, ale který ještě dostaneme. Do háje, já jsem to věděla. Au! Máš přebyto? Máš přebyto. A já si to zle zatím bod to. Střílej si to, víš, jo? Ne! Tak. Pojď sem. Ne, blbnu. Takhle. A takhle. Dobrý. Tak jo. Super, super. Jdeme na to. Počkej. Bum, bum. Dobrý, to jsme neměli úplně. To jsme neměli, já jsem myslela, že tam bude jenom jeden. Takže tam budou tři. Dobrý, tak příště počkáme. Příště počkáme. Je to jeden fail za druhým, ale na to už jsme zvyklí, že jo? Hop. Au, to bude bolet. Ale ne mě. Tak, mě vadí tamhle to světlo, protože mi to strašně je o to. Wow. No, brother. Tak, ustřelili jsme helmu. Takže teď... Ty hade, on se ale... Dobrý, pojď. Tak, vezmeme si tady. Budou tady ty hadi. Dělejte. Hop. Jasně, dvě rány do helmy, v pohodě, rozumím, není problém. Když si to přejete... No dělej, ale tak... Dům, bum bum bum. Ještě někdo další? Pojďte. Mám náboje, mám, to by byl fail duel. Ze spora nebo odkud střílíte? Tady odsuď? Nevím, nevím kudy střílej, ale to jsem nestřílej, to hlavně. Tak, si sbíráme si tohle. Sem střílej. Tamhle jako bude vykukovat? Netuším, nemám zdání, nemám zdání. Jde to odkuď? Jo, aha, tady je. Au, au. Dobrý, dobrý, dobrý. Rokáda to pojistí. Reload. Krásný. Chápu, au. Počkat. Dobrý, to se nebojí, to se nebojí. Kdo háje, tak kolik vás tady je? Tak kde jste, fakt? Jsem to vás. Hajzlové si berou. Pojď. Tak. Bum. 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 Ještě někde někdo? Támhle. Bum. Demence fakt. Zkusíme i jinou zbraň. Tak. A jdeme. Nemáš! Bum. Bum. Tohle si vezmu. Bum. A usmrtil. Tak. Dobrý. Zalez. Tak, musíme se zase uskromnit, jo, Laro, nemůžeme tak. Tak.
No jasný, hoď to po mně, neboj se mě, hele. Jsem to vážně. Tak. Já se tě taky nebojím a jsme si kvit. Takže, hop. A pity hop. Lol, to jsou dráty? To vysí takhle dráty? Dobře. Kde je kdo? Támhle. Jo, stůjte u toho hlavního barelu, protože je to sranda. A pro mě ještě větší. Neboj se ničeho, Laro. Tak. Sundali jsme je. Můžeš být hrdá na sebe. Tak. Tohle si projdeme, vezmeme si součástky jako odměnu za ty fejlíčky, co jsme tu naházeli, ale to ničemu nebrání, to je v pohodě. A vezmeme si ještě tohleto. A pak už půjdeme zpátky tam, kam máme jít. A až bude nějaký save, tak to ukončíme, protože už máme takovou tu naši klasickou dobu, kterou natáčíme. Takže tak. A hop. Jo, jdeme na to. Ty krásu, jak se to hejbe. Prosím. Dobře. Jde se nahoru. A ono to určitě spadne, ne? Ne? Dobrý, tak jo. Huu. Máme krásný západ. No. To se rozvíjíme příště. Protože my to tady právě máme. Tady nějaký deníček. Tak ho vezmeme. Je to Alex. Lara má naprosto pravdu. Mně se něco hodně zvláštního. Ten přírodní jev, způsobující, že počasí je tu stojí za hovno. Ta vojenská výzkumná základna, nějaká sluneční královna a kult šílenců. Kdybych věděl, jak je to doopravdy, myslel jsem, že by se někdo nastrašil, blablabla, mají ve straně schované kamery. Musím si ale přiznat, že naháním škodin, pořád bych zakrýval, že na kope, asi bych se měl věnovat něčemu užitečnému, než se definitivně zblázním. Když bych byl víc jako Lara, je úžasná. Je nejenom skvělá, ale taky se umí rvát. Jestli se mě nešli dva dřív, tak už nikdy. Třeba bych ještě mohla udělat něco, co bych zavilo. Oh my gosh, on má rád Laru, to je hezký. Tak jo, takže uloženo. A jo, já děkuji, že jste se dívali na tuhle Laru, na tohle video. A já se tady s vámi rozloučím, děkuji, že jste se na tohle dívali a s tím čus. You stole my heart of gold after my silver shine.